Po lekci stolování, kterou jste mohli vidět v předchozím díle, zaostřil objektiv naší kamery přímo na paní Elišku Haškovou Kulič, která byla osobní asistentkou několika amerických prezidentů a kurz vedla. Pojďte se tady s námi podívat na její povídání nejen o etiketě. Takže můj pohled na etiketu, ač se asi opakuju zase, je, že je to záležitost, která pochází ze srdce a že je to o respektu a ohleduplnost pro druhý lidi, s kterými se setkáváme. A to se i promítá v tom, jak se oblékáme, když jdeme někam na nějaký raut nebo na nějakou večeři. Měli bychom být tak ohleduplní, že bychom věděli, že když je to večer po 6. hodině, tak bychom měli jít patřičně oblečený muži v tmavém obleku a ženy v koktejlových šatech. A doopravdy všichni bychom měli dbát na to, aby jsme vypadali, jako když k sobě patříme, protože jedině tak taky dáváme najevo našemu hostiteli, že si vážíme, že nás pozval a že ta celá záležitost bude vypadat tak, jak on si představoval. A ne, že my jako jedinci přijdeme oblečení tak, jak my chceme a jak se nám právě hodí. S jakým nejbizarnějším společenským chováním jste se setkala? Tak nejbizarnější, to vám ani nemůžu říct, ale víte, mě vždycky, já jsem se setkala s hodně bizarním chováním i s hodně dobrým chováním. Já si myslím, že důležitý je, aby chování bylo ohleduplný. Není tak důležitý, aby člověk uměl držet vidličku tím správným způsobem, nějací se to nikdy naučí, ale je strašně důležitý, aby uměli pozdravit, usmát se na druhého člověka, poděkovat, když jim přijde nějaká laskavost jejich stranou. Prostě to jsou takové ty principy společenského chování, které jsou nevyhnutelné a které by aspoň měly být nevyhnutelné. A ten svět by byl o tolika hezčí, kdyby jsme se takto ohleduplně jeden k druhému chovali. Ty druhé věci jsou přestupky, ale je to spíš technická věc než věc nějaké společnosti, ale není to lidská věc. A já myslím, že společenské chování, tak jak já je ráda učím, jsou o lidských vztazích a o tom, aby se ten dotyčný, s kterým se setkáte, cítil s vámi dobře. Jste spoluautorkou knihy Společenského chování pro děti. Můžete nám přiblížit její koncept? Tak ta knížka vznikla nápadem, že by měla být takový spíše průvodcem dětí, dítěte, aby to dítě přes pohádku se naučilo dobré morální chování a slušné chování a pravidla etikety. Takže ta knížka jsou pohádky, je to sbírka pohádek, který pak jsou z nich vybraný prostě nějaký hodnoty, který z tohoto dítě může načerpat. A pak průvodce rodičům, jak ty pravidla, etikety nebo ty morální prostě pojmy, které jsou v těch pohádkách, s těma dětma lépe propracovat a vysvětlit jim a jejich mínění, jejich znamení. A co byste vzkázala našim divákům? Tak vzkaz divákům byl, že ty podrobnosti protokolu a společenského chování jsou krásné a jestli člověk chce se
ve světě prosadit a ten úspěch si udržet, tak jsou i důležité, ale to nejdůležitější je to přirozené, co přichází zvnitru nás. A ta slušnost, pokora, umění naslouchat a umění se domluvit s někým a dodržet slovo po tom, co se domluvíme. To jsou věci spíše z etiky než etikety, a který já považuji za úplným základem veškerého chování. A teď se podíváme na další díl pořadu, u kterého zjišťujeme inteligenci českého národa. Také jste zvědaví, jak to tentokrát dopadlo? Tak se na to pojďme společně podívat. Vítejte u druhého dílu pořadu IQ na chodníku. Viděli jste ten minulej? A co jste tomu říkali? Tentokrát se pokusíme zjistit, jak to pálí mladší generaci. Jsem zvědavá, jak to dopadne. Jak se zdraví papeži? Nevím. Jenom jeden, tak jak se můžou zdravit dva? Se nemůžou pozdravit. Pochválen Ježíš Kristus. Zamáváme. Vaše eminence, nebo nějak tak? Jaký je rozdíl mezi etikou a etiketou? Etiketa je nějaký potisk na výrobcích a etika, to nevím. Etiketa je samozřejmě to, co mám na čele, a etika je to, co mám uvnitř čela. No jasné, tak etika je to nějaký morální kódex a etiketa je prostě nějaká značka na nějakom výrobku. Etiketa je nálepka, etika je chování slušné nebo dobré mravy. Nevím. Několik měsíců v roce má 31 dnů, kolik jich má 28? Všechny. Samozřejmě jenom ten jeden. Február, únor. To vím přesně jenom ten jeden. Já jsem se v něm totiž narodil. Jeden. Kolik má dospělý člověk zubů? 32. To je různý, no. Všichni to stejně nemají, no. A kolik by jich měl mít? Něco přes 30 snad. Ježiš, tak to nevím, teda 38, 43, nevím. 32. 32. Matka má 7 dětí, polovina z nich jsou kluci, jak je to možný? To nevím. Tam hermafrodity jsou, myslím, jako mezi lidma, takže bych v tom problém neviděl. Matka má 7 dětí a polovina z nich jsou kluci? Jak je to možný? Jo, takže máme pravdu. Tak jo. To není možný. Náhoda. Co je to chlebovník? Přidátka, kam se dává chleba. Chlebovník, opravdu, to bude hodně záludný. Ale zkusím jako jednoduše odpovědět, no je to na chleba, no. Tak to nevím po česky, co? Nevím, musí být nějaký strom? Strom. Když předběhneš posledního, kolikátej jsi? Nemůžu předběhnout posledního. Předposlední. Keď předběhnem posledního, předposlední. Předposlední. Poslední. A co je to absolutní nula? Jež to je nějaký hodně málo stupňů. Nějaký minus 273. Na nula je nula vždy, absolutně, to je nula. Minus 271 stupňů? Nevím. To asi není, ne? A máme to za sebou. Tak ahoj příště.